Holky, tady jsem já váš, který jsem učitel pro Hanku a pro všechny, co chtějí hrát krásný tenis, jo. To je hlavně, je to švihovej sport, jo. Nezapomeňte, že to je švihovej sport, to znamená, že tam je stejně důležitý být uvolněný jako rychle. Hop, hop, jo. A ta raketa musí tam pěkně kroužit, jo. Koukejte zase, co se dá dělat, jo. To je pro dospělý, jo, ale... Trénink na podání, jo. Předám si to, lehký ty ruce, anebo takhle si to předávám, hop, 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 nebo za tělem, hop, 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 a za tělem, hop, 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 anebo úplně jednoduchý věc, chytnu raketu a takhle si chci s ní džonglovat, jo. Balans držím, zkusím si kleknout, jo. Udržím to. Postavím se, skleknu si, koordinace, jo. Zkusím si třeba i sednout, jo, že jsem dobrý, hop, nevyšlo mi to, nevadí, začnu znova, nikdy se nevzdávám, znova a znova začínám, jo. A teďko, ještě jednou, držím to, a vstávám a chytnu to a mám to, jo. Čili to jsou spousty takových malých cvičení, jo. Důležitější. Hop. Hop. Víš to. Jdu do těch kolen, jo. Raketou jdu podél míče, jo. Míč takhle padá a já to tady bohnu. Čili, on mě pěkně někde přistane, jo. Hop. Jo. Ještě hodím si to. Jdu do kolen. A vypéruju to. A hop. Jo. A to samý na druhou stranu, jo, ten backhand. A hop. A vypéruju to. Aby mi to neskákalo, jo. A když jsem chytrej, tak si to učím hned na druhou ruku. Hop. Jo, protože mám dvě ruce. Se mi může hodit. Budu třeba zraněnej, veď, a je to dobrý na páteř. Chytnu to, jo. Hop. Hop. OK, jo. Tak. Jo. A taky krásou romantiku. Dívám se na sluníčko, že jo, když je jako umělý osvětlení, jo, tak dívám se na hvězdy, nejsou vidět, že jo, no tak ale prostě, aby v tom byla ta krása toho pohybu, jo. Tak jo, tak pusinku, těším se na tebe, jo, ahoj.